No, všimně, jestli se bude něco dít a já budu střílet tímhle tempem, tak to bude dost špatný. Ahoj, já jsem Stella a vítám vás u dalšího dílu The Quarry. Vím, že to vypadá, že jsem trochu zadeřila na simíky, ale já zkrátka nemůžu odolat tomu příběhu a musím neustále pokračovat dál, protože se nemůžu dočkat, jak to celý dopadne, takže pojďte na to se mnou. Jinak update, co nastal od posledně, je ten, že jsem se rozhodla, že tohle za střízlivé asi nedám, ta situace se stále stupňuje, tak na zdraví, pokud k tomu taky máte něco dobrýho, no a my jdeme pokračovat do hry. Tak a naposled jsme teda skončili s Dylanem a prozkoumáváním tajné místnosti. Já se mimochodem omlouvám, že ve hře ty jména stále neříkám, vynechávám, protože jména jsou zkrátka má slabá stránka i ve skutečném životě, natož tak v digitální hře, kde mám 6 postav. Okay, these are boring. Jo, je to nuda. Já se ještě pro jistotu podívám, jestli našel ty stopy, které jsme sledovali. Rozhodli jsme se nejít dolů. Důkazy, neměly by v důkazech být ty dopisy, které jsme tu našli? Já vím, že tímhle jsme minulou epizodu končili, ale já to radši ještě tady jako odkliknu, kdyby náhodou se nám to neuložilo, ale myslím si, že je to všechno v pořádku. Tak jo, a asi můžeme zpátky z tajné místnosti. A telefon už se nabil, yes, aspoň trochu. Že by ho teď vystrašil kamarád. Jo, tudy můžeme přímo zpátky. A tady máme ještě nějaký vstup do ložnice nebo kam? Na chodbu? Ke kytaře! No jo, co jiného by si parta pubertáků vzala k ohni než kytaru? Tam nemůžeme. A, ložnice, typla jsem to správně. Ale tohle je ta kytara, že jo? No jasně. Takže jediný, co má ten typek v ložnici, je reálně kytara. Žádný jiný děsivý věci tam nikde neschovává. To je trošku zklamání. Ve skříni už jsme byli. A ještě je tam jedna místnost. Tady ten pohled je mi hrozně nepříjemný a vám asi taky, když vidíte, jak to hraju. A tady ještě koupelna, nebo co to je? Nejspíš, vlezeme všude. A hned tu máme spoustu prášků, dobře. Takže jsme jenom zjistili, že tu má spoustu prášků a ten druhý chlapec nám to rozmluvil. OK. Každopádně vylezli jsme ze skříně a viděli jsme pohled na telefony, tak asi si máme jít pro ně. Opět se vracíme k tomu, že má paměť jak akvarijní rybička a já sakra nevím, kde ty telefony ležely. Dolu jsme se rozhodli nejít. Takže bychom měli jít za Markem, ne, tam už vidím telefony. Nice. Full up. Můžeme jít buď to na party, nebo dál prozkoumávat. A já bych asi dál prozkoumávala. Ale ráda bych jako prozkoumávala něco jiného než tenhle prostor. Což mi neumožňuje tak dobře, tak volíme možnost jít na party. Nice. Full up. Tak jdem na party. Hey, Denzo. Alright, cool, let's go. I když není rozumný ty telefony nechat nabitý na půl, ale bojím se, že kdybych zůstala díl, tak to nebude mít žádný vliv na telefony. To nám prostě dává jenom možnost projít si prostor, takže jdeme dál. Nestane se nic tragického, když si vezmu tu skleničku, že ne? Krom toho, že mi málem vypadla z ruky.
možná si nechám spíš u sebe, to je trošku praktičtější. This would be a lot easier with Mr. H's chainsaw. It's really very pretty out here when there's no kids around. Yeah, kind of obnoxious, huh? Bez geeky je to docela hezký, co jo? Fud je to tam moc hezký. They always seem to listen to you during painting class. Dá se, že když jsi měl hodiny kresby, tak tě vždycky poslouchali. Ty jsi byl na mých hodinách. Just walking by. O, jenom jsem procházel okolo. The art cabin's all the way out of the way. Šata umění je úplně mimo. Shortcut, jo, vedla tam zkratka, kterou jsem chodil. Myslím si, že ještě chvíli se nic hroznýho nestane, tohle mě uklidňuje. Kterou cestou bychom měli jít? Proč nevybereš ty? Tak schválně, Niku. Shady Glade, Rocky Road. Shady zní jako, že to bude něco shady, něco divného. Radši Rocky Road. Good choice. Better stick this way. Better stick? Na téhle cestě jsou lepší klacky. To je hrozná hláška. A tohle prostředí je fakt takový miloučký. Myslíš, že jich máme dost? Co? Not yet. Ne, ještě ne, já si taky myslím, že ještě ne. To byste na tom moc práci neudělali. Možná tak opekli 2,5 marshmallownu. Je, a zase písnička. Já si přiznám, že tenhle díl nahrávám hned bezprostředně po tom, co jsem udělala předchozí. Takže nemám možnost vám říct, jestli už jste mi napsali nějaký ty dotazy a odpovědět vám na ně. A ačkoliv jsme se rozhodli jít jednou cestou, tak já se teď otáčím zpátky. Úplně zpátky asi nepůjdu, ale chci to tady prozkoumat. To je nějaká chata. Já chci k té chatě. Nevím, jestli dělám dobrý rozhodnutí, že se otáčím úplně zády k tomu směru, kudy jsem se vydala, ale... Hej! Abby se naštěstí drží za náma. Překvapivě jméno Abby si docela dobře pamatuju. A zdá se, že naštěstí nás to tady nepustí úplně nikam pryč do nesmyslu, takže... No, prozkoumám to nutný a budu pokračovat. Což je dobře. Zdá se, že tady vlastně není vůbec nic. No jinak, když jsme u toho, tak by mě zajímalo, jestli až dohrajeme tuhle hru, protože já si myslím, že to nebude trvat dlouho. Je, tam je ten bazén, vlastně, aby předtím chodila z druhé strany. Tak až dohrajeme tuhle hru, jestli byste chtěli vidět nějakou podobnou, protože já se přiznám, že od těchto tvůrců mám v merku už nějaké další. A baví mě to hodně. Samozřejmě Simíky nekončím úplně, rozhodně ne. Ale momentálně prostě na ně nemám tolik chuť, no, a tohle mě baví strašně moc. A zase jsem si udělala úplně zbytečnou zacházku. Jinak poslouchala jsem soundtrack právě z originální téhle hry, ne tu streamerskou edici, dá se normálně dohledat na Spotify. A jsou tam docela fajn tipy na hudbu, tak kdybyste se někdy nudili a chtěli si poslechnout něco zajímavého, tak zkuste mrknout na soundtrack. So this place was an actual quarry? Takže tohle místo bylo skutečný lom? Apparently some of the caves run pretty deep. Zdá se, že některé ty jeskyně jsou pěkně hluboké. Cool. Něco jako včelí plás, že to jde prostě hloubš a hloubš. Mě překvapuje, že někdo pochyboval o tom, že něco, co se jmenuje lom, byl skutečný lom. Proč by to nebyl skutečný lom? A zase jako v každém díle připomenu, nezapomeňte mi psát, co všechno mi uteklo a co neuteklo, protože já si myslím, že to bude spousta. Úplně nevím, jestli se mi tuhle hru bude chtít hrát na dvakrát, to... Tím bych si nebyla jistá, ale rozhodně se pak podívám, co všechno mi uteklo. Nebezpečí padajících kamenů. A vypadá to stejně jako ten, ta cedule, lovecká sezóna. Jsi si jistá, že tohle je bezpečné? Co, ty máš strach? Ne, a ty? Já mám strach za ně, za oba. Nehecujte se, nemůžete mít možnost otočit se.
Mám tady asi rozcestník, nevede to na nějakou stranu, ta šipka nevede. Tak já teď jako nevím, kterou stranou mám jít. I když přiznám se, že padajících se kamenů se bojím asi nejmín. To nezní dobře. Jak mi nějakou postavu zavalí kámen, tak to bude ta nejstupidnější smrt, co jsme si mohli zvolit. A současně já bych ty cesty ráda prozkoumala obě, ale myslím si, že tohle je další z her této hry. Takže buď to bude slepá cesta, anebo skutečně jsem se rozhodla pro jednu a k té druhé už se jakživ nedostanu. Shit, ano, přesně tak. Je to v pohodě, uklidni se, ne, není to v pohodě, tohle není v pohodě. Pokud tady nejsou nějaké taroty, ta, která mi pomohla nezít si ohňostroj, byla super, i když já se přiznám, že já sama bych si stejně ten ohňostroj prostě nevzala. Já se snažím fakt uvažovat co nejracionálnější a tak, aby nikdo zbytečně neumřel. No a když jsme teda zase u té chůze a zatím ještě nemám od vás úplně témata na povídání, já vím, že v minulosti jsme na kanálu řešili nějaký ask, že bychom ho mohli dělat, tak vy schválně můžete napsat, jak trávíte prázdniny vy. A pokud jste mladší a ještě třeba jezdíte na tábory, tak jestli jedete někam na tábor, nebo jestli třeba děláte vedoucího. Protože já si přiznám, že na tábory jsem jezdila, ale vedoucího jsem nedělala nikdy nikde, protože jsem prostě posera na to hlídat děti. Myslím si, že tudy pojedem dokola, ale to mi asi nevadí. Takže tak, no, já bych si netroufla na to hlídat děcka, tomu přijde skoro stejně nebezpečný jako ty padající kameny a chození tady v tom hororu. Oběšenec! Vem ho! Proč jsem tu kartu nevzala? Kde je můj oběšenec? To teda není úplně dobrá karta, nevím, jestli bych si měla tleskat, ale jsem ráda, že jsem ji sezbírala. Tak teď dojdeme k té ceduli nebezpečí padajících kamenů a já se můžu otočit a jít hrdě zpátky. Ano, takže tam ta cesta byla správná. Tak jsem si udělala takové kolečko, kde jsem sice nic nenašla. Oběšence bych našla i touhle cestou, ale jo, mám radost. A říkám si, jestli ten Havran tež bude hrát nějakou hlavní roli v tomhle příběhu, protože ho tu slyšíme fakt často a víme, že v první epizodě nebo v druhé, asi v druhé, se nám pokoušel tam přehlodat dráty v nějakým vedení. A asi jdeme dobře. Přemýšlíš někdy o tom, co bude dál? Myslíš po tom, co umřeme? Myslím o budoucnosti. Yeah. Jo, občas. All the time. So overwhelming. Naprosto pořád. Sometimes I just try to like let it happen, you know? Já to občas rád nechávám. What? Prostě se stát nechávám like, tom volný průběh. Whatever happens is what was meant to happen. Cokoliv se stane, se stát mělo. Like it's all predetermined. Myslíš, že už je to předem daný, jakože osudem? Můžeme být buď pedant a říct, takhle bych to asi neřekl, nebo nejistý. No, nejsem si jistý, že to máme vědět. Budem si nejistý. I don't know. I'm not sure we're supposed to know. Yeah. Fate just seems so convenient. Osud zní přesvědčivě. How so? Because if it's all predetermined and you do something terrible, then you have the excuse of saying, well, it wasn't really me because... Protože pokud uděláš něco příšerného a se rozhodli, že se to stát mělo, tak můžeš prostě říct, že to nebylo úplně tebou. Everything's been pre-planned and tohle už bylo naplánované a já za to nejsem zodpovědný a tak. Takže jí se osud až tak nelíbí. On o tom takhle nikdy nepřemýšlel. I mean, well, it's totally. Ale je v pohodě, jestli tomu věříš. Yeah, no. Totally. Yeah.
To je hezký, jak jsou na sebe takový hodní, že prostě chtějí sobě víc vstříc a tak a nechtějí, aby si jeden o druhým myslel něco špatného. Ale já bych tady fakt ráda chtěla najít nějaký stopy, snad to nemá být jenom o tom, že si Abby s tímhle klukem prostě vykecávají. Tady je cesta dolů, tady ještě něco nahoře. Spousta listí, nevím, jestli tady mám být. Spíš ne. Asi to vezmeme bezpečně po těch schodech, nebudeme nikam skákat. Jo, tady jsou taky schody pod námi, tak jo. Pěknou cestu jsem nám to vybrala. Já mám paniku z toho, že tady v tom lese něco vynechám. Jako svého oběšence už mám a tady mě to nechce ani pustit do té strany, tak to je dobrý. A další film. Teď by jim tu romantiku mohlo zkazit už jenom nějaký výstřel přímo do hlavy jednomu z nich. Know where we are? Já vím, kde jsme. Up here. Pojď za mnou. Podrž to. Ona to bude mít bez tak nakreslený. This view is just... Tenhle výhled je wow. Ona fakt ho bude kreslit. Takový to, když ti jdou po krku zabijáci a ty si řekneš, a nakreslím si výhled. Můžeme být hraví a říct, nakresli mě? Nebo jí říct, že je v tom moc dobrá? Řekne mi, ať nakreslí ho. Do me. Oh, sorry, I'm just trying to get this down. Aha, ona ho odmítla, ne? Sorry. Dumb idea. I just want to finish this. Hey, promiň, to byl hloupý nápad. Já chci jenom dokončit tohle. A teď se k ní bude tak jako přisouvat, ne? Aby jí dal pusu. Did you hear that? Slyšel jsi to? Tam se nějak setmělo, zase se mi to přestává líbit. Zpátky k romantice, zpátky. To bude něco zraněného, ne. Ne, to je prasátko, Ježíš, si to je boží. A někde bude určitě mrtvá maminka, ne. Je tak malinké. Na mláďatka se nesahá, to nevíš, máma, i pak nechce. Je tak rozkošný. A je od krve, ne. Nemá tlamičku od krve? Vydrž? Tam bude určitě zraněná matka. Já jsem dala zachránit Abby a taky, že jo. Co to je, Niku? Bezpečnostní typy z nedýchej, a kde byly ty předchozí? OK, když vás honí obluda. Musíte přestat dýchat. Tricking the beast into taking you for nothing but a corpse. And where's the fun in hunting them which is already dead? Watch the visuals alter or listen to the sound change as the threat approaches. When the danger is past, run. A když nebudete dýchat, tak budete jako mrtvola a tu obludu to nebude zbavit. A až obluda odejde, tak si jdete na útěk. Exhaling or running at the wrong time. Jo, a když budete utíkat ve špatný čas, tak umřete. A neukázal vám, tak máme nedýchat. A kde jsou bezpečnostní? Jo, my to máme držet a uvolnit to, až to bude bezpečné. Kde jsou mé bezpečnostní typy? Dobrý čas, špatný čas, já nevím. Asi dobrý.
Proč jsem měla jenom jedny bezpečnostní typy a pak šestý? Co se stalo s těma zbylýma? Proč jsem je neobjevila? Ona se mu směje. Jsem potvora. Je to dobrý, matka nebyla mrtvá, ale kde jsou mé zbylé bezpečnostní typy? Já se ptám, proč jsem měla jedničku a šestku? Co jsem udělala špatně? Co? Můžeme být povzbudiví, představ si ten příběh? A nebo být zase pedantický a prostě představ si, co se mohlo stát. Budeme spíš povzbudiví. Jo takhle, my jsme dali dobrý příběh té prasnici, který může říct svému prasečímu manželovi. Think she was coming on to me. Got yourself a little girlfriend. Oh, ty jsi našel holku, šla po tobě. No nebyla malá. Chci jí mě zajímat, kde jsou mi zbyly bezpečnostní typy. To vypadá jako fatal error tohle. A mě už trošku dochází slova, já vím, že bych měla zakrývat tu písničku pro případ, že by mi YouTube zase claimnul, ale... Guess we should head back. Měli bychom jít zpátky, jo, to bychom teda měli. A já chci své zbylé bezpečnostní tipy, proč mám jedničku a šestku? Proč? To opakuju to tak po desátý, ale já jsem z toho úplně v šoku a... Proč? Jestli někdo víte proč, napište mi to do komentářů. Už jsme u ohně. Tady někdo vůbec nešetří baterkou, nebo hledá signál. Konečně mám telefon zpátky, ale je z něho jen neužitečná cihla. Ale fotku by si udělat mohla. A... Já jsem klikla brzo. Měla jsem se rozhlížet víc, ale mě zajímalo, co se stane, když kliknu. Hey Caitlin, guess what? Hádej, co Caitlin? Mr. H is a voyeuristic creep. He has hidden cameras everywhere and a secret room. Říká jí o té schované místnosti a kamerách. Worn out, back up, what? Cože? Má oči úplně všude, pořád nás sleduje. Trail cameras, set up, you know, forest surveillance, that kind of. Jo, ten ho háj, že to měl jenom na prohlížení si lesa. You don't think that's weird? Ty si nemyslíš, že je to divný? Or he's got a perimeter to check, kids to protect. He'll probably just to keep track of all. Jo, ona to bere tak, že on musí chránit děti, což je docela logický. What's going on here? Everything ready? Still no service. Pořád nemám signál. Yeah. Sue. Pretty boy. A už se nudí. I wonder, maybe a satellite fell out of the sky or something? Yeah, and landed in the forest, waking from her slumber, the hacking. Okay. You know, I just realized we may never see each other. Já si teď uvědomila, že už se možná po dnešku nikdy neuvidíme. You can't have just realized that. To jsi nemohla uvědomit teď. What mood? Dostaň se do nálady. You know? Speaking of setting the mood, I have když mluvíme to o náladě, mám práci, kterou mám udělat. Don't make themselves. Kde playlisty se sami neudělají. I mean, I guess they do, but... No, možná right, jo, right, ale víte, jak to myslím. Yikes, wording. Oh, I know what I said. Abby, Nick, just in time. We got wood. We've already done that joke. It's mostly just kindling. Oh, that's all we need. There's already a big pile of logs here. Aha, je to všechno, co potřebovali. We could have gotten more, but there was a hog or a boar, but Nick was very, very brave and took one for the team. A Nicky vypráví, ona vypráví o praseti a o tom Nickovi. Může se jí zeptat, jestli jsou oba v pořádku, nebo se ptat, jestli šlo o hog of Hocket Squary a může být hravá, budem hravý. Oh my gosh, it can't be. The hog of Hackett's Quarry? What? Co? I thought you hated that phrase. Myslel jsem, že nesnášíš tuhle frázi. Big sacrifices. Tipy potřebují své obětování. Oh, I just want to shrink you down to little pocket people and put you in my pocket and peep at you when I need a little pick me up. To nebylo zase tak hravý, to bylo spíš trapný. Special delivery. Ten výstřel byl od ní, nebo to byly ty kolečka? Whoa, whoa, whoa.
Where the hell did that gun come from? Odkud máš tu zbraň? Okay, it's not even real. Uklidni se, ani není skutečná. I mean, it's a real gun, but it's just for sure. Jo, je skutečná, ale jenom na medvědy. Našli jsme ji v obchodě. Okay, fine. Nebo spíš ve skladě. We'll put it down. Thank you. Guns are no joke, dipshit. And we bring you a hand-picked selection of only the finest that Hackett's Quarry has to offer. No freaking way. Yes, freaking way. Pop, pop, peanut butter, butter pops. Pop, pop, pop them in your mouth. Pop! I didn't even know you could still find these anywhere. I'm sending you a sticky prodigy. Cool jets there, cowboy. All right, these are spoken for. Dude, you can't just shove those in my face and not expect me to want to pop, pop, pop them in my mouth. Nemůžu mi ukázat tohle jídlo a čekat, že ho nebudu chtít. What, you're gonna shoot me over them? No, dumbass. Okay, we are going to shoot for them. Jo, oni chtějí hrát hru, kdy budou střílet o ty čupky, jakože kdo se asi trefí, tak vyhraje. Můžeme říct, není to dobrý nápad, nebo nepustím tě pryč ze zbraní. Nepustíme pryč ze zbraní. There is no way I'm leaving Dillweeds alone with a gun. Come on, look. My budeme potřebovat na ty lovci, co jdou po nás. You and me, old-fashioned shootout. First prize. Peanut butter, butter pops. Jasně, chtějí prostě dělat střílecí zápas o ty čupky. I guess you don't really want them then, huh? Ne, nebudem to dělat. Ne. Fine, you're on. Ne! Bože! Jacob, hand me that gun. Jacob, dej sem tu zbraň. Nobody's handling any firearms if you're gonna act like a dick about it. Okay, then you can be the ref. We need an objective third party. Okay, we're trying to get a party started here, Jacob. Okay, well the main party's not gonna die just because you're off on a little side quest. Come on. Pan party neumře jenom proto, že si budeme hrát trochu i bokem. Ne. All right. It's an old-fashioned shootout. Look, there's a clearing we can use as a shooting range back there, but if I see either of you dicking around, I am turning this car around. Pokud budete dělat kraviny, tak to ruším. Já jsem zásadně proti. Teda ten, kdo bude mít zbraň, má šanci přežít, ale takhle přijdu akorát o náboje. Kravina. Asi nás to teda bude učit střílet, si myslím. Just so you know, I was an expert marksman, third class, 3 years in a row, ranked highest in camp each year. I'm just letting you know that your goose is cooked. Jasně, vytahuje se a říkám co, ve třetí třídě vyhrál. Peanut butter, butter pop if you're lucky. No way, you've never even seen me shoot. Takže já nikdy neviděl střílet. You've never shot before. To protože si předtím nikdy nestřílel. A jak ty to můžeš vědět? Okay, boys, I'm gonna have to stop you right there. As much as I'm enjoying your charming machismo, the moment we step foot on the shooting range, we're playing by my rules, okay? And what I say goes. Got it? Jo, ale určitě pravidla. Prostě v momentě, kdy jim dá zbraň, tak ji budou poslouchat. Do not move a muscle or touch his gun until I'm back. Ani se nehněte a nešahejte na tu zbraň, než se vrátím. So is it just me or is it kind of hot when she gets all bossy like that? I'm always hot penciled down. Je to mnou nebo je sexy, když je takhle panovačná? How's your little one-on-one with Abby in the woods? Jak to šlo s Abby v lese? Můžeme říct, bylo to okay, nebo... Jak to šlo s Emou? Zeptáme se, jak to šlo s Emou. Fine. How was your little one-on-one with Emma? Ah, dude. It's incredible to me. Jak to šlo s Emou? Really? Pořád po mně jede. Just gotta figure out this whole... Jo, jenom to musím vymyslet s tou vzdáleností. Is that what she wants? A ona to tak chce? I mean, you could ask jak mám vědět, co chce? No, mohl by se jí zeptat. That's funny. Jo, to bylo vtipný. Já si nemyslím, že to bylo vtipný. Speaking to bylo of, logický. Let me show you how a real man... shoots his gun. Are you guys seriously still thumping your chests at each other? No, I think he's got brain damage. Okay, please, just give me the gun. Dej mi to you'll zbraň. Have it when I say you'll have it. Nám ti, až ti řeknu, že ti dám. You're shooting the one on the left. Nick first, then Jacob's turn. Keep your fingers off the trigger till you're ready to shoot. Nesmí mít prst na spoušky, než jim řekne, on jde první, nikde druhý. Two things. Remember the spread, remember the recoil. This is a shotgun. We're not sharpshooting here. Jo, to je brokovnice. Jo. Baterka ukazuje, kam míříte. All right, Nick, one point. Nick má jeden bod. Okay, když ten melon se nerozprstnul. Let's switch forward a little and fuck these guys up. Přijdeme blíž a budeme střílet, tak aby jsme je rozbili. All right, Nick. This time for real. Tak a teď doopravdy, Niku.
No, všim, jestli se bude něco dít a já budu střílet tímhle tempem, tak to bude dost špatný, ale... Protože zaměřit fakt není taková sranda. Ten si myslí, že má jenom štěstí, ale ve skutečnosti to bude tím, že já jsem brutálně šikovná. A hlavně s brokovnicí se přece nemíří a nemíjí. Good job, Nick. Dobře, Nicku. Alright. Let's see what you got. A překvapuje mě, že ona bez zaváhání ví, jak se nabíjí brokovnice. Avert your eyes, Nick. I don't want to give you any more performance anxiety. All right. Just shut up and shoot, Jacob. Yes, jeden má Malone, druhý má... I thought you were an ultra-elite pro marksman. Myslel jsem si, jsi elitní mistr. Dude, that is how you get someone shot. Takhle můžeš někoho zabít. No, it's okay. You probably would have missed me anyway. Stejně by mě asi minul. Disqualified for being a dumbass. No! Jsi diskvalifikován za to, že se chováš jako idiot. Být přátelský, dobrá hra? A nebo může zajásat, že dostane ty křupky. Zajásáme, že bude mít křupky. Ooh, what's that, Jackie, huh? Pop, pop, peanut butter, butter. Trocha provokace, no jo. A ona očividně nějaký umí střílet. Lynn, you thought this was over? What the, whoa. To kluci nečekali. Pop, pop, peanut butter, butter pops. Caitlin asi vyhrála. Pěkně. Hodně dobrý. A přišla tma. Proč? No, začíná nám další minifilm a já si myslím, že v tuhle chvíli to opustíme, ať ten díl zase nemá hodinu. Zjistili jsme, že Caitlin je pěkně badass. No a další díl, kdy nám nikdo neumřel. Já vím, že pro vás diváky to možná není ta nejlepší zpráva. Já jsem nadšená, že mám zatím všechny postavy. Tak jo, budu se na vás těšit u další epizody, snad jste si tuhle užili i bez úmrtí. Mějte krásný zbytek dne, ahoj!